V metru, tramvajích a autobusech teď mohou cestující vídat z brusu nový soupis přepravních podmínek. Oproti tomu předchozímu je podstatně jednodušší a srozumitelnější. Když jsme vlastně začali připravovat to nové znění, tak nás napadlo společně s kolegy z dopravního podniku, že by bylo dobré místo dlouhého textu trošku do toho vizuálu, který vidí cestující ve vozidlech, přidat i obrázky, piktogramy, aby to bylo jasnější, zřejmější nejenom Pražanům, ale i třeba zahraničním turistům. V dopravních prostředcích se tak vedle dosavadních piktogramů znázorňujících třeba zákaz kouření nebo konzumace potravin nově objevily i takové, které upozorňují na pokuty při prošlé jízdence nebo přednost sezení pro těhotné ženy či seniory. Jsou to i věci ve smyslu, že by se ve vozidle neměl pohybovat člověk s batohem, protože ohrožuje ostatní cestující, neměl by tam být na kolečkových bruslích a další věci. A ten vizuál je právě o tom, aby každý cestující, když v tom voze je, aby se mu to víc jakoby zažilo, protože v tom původním textu to většinou třeba ani nenašel. Piktogramy vznikly na základě zkušeností přepravních kontrolorů a členů dopravního podniku. Mezi obrázky jsou tak nově i takové, které upozorňují třeba na to, že se v dopravních prostředcích nesmí žebrat nebo stát na sedačkách. Proč by se měl žebrat někde v metru, když všichni ty žebráci stojí na Karlově mostě, kde chodí nejvíc cizinců? Já si myslím, že to může pomoct například cizincům, kteří nerozumí češtině. Pro mladý to srozumitelný bude, ale já nevím, jak my už to tak nějak nebereme. No. V případě kontrolu tarifní kázně i dodržování smluvních přepravních podmínek mohou kontrolovat pověření pracovníci Pražské integrované dopravy. Za jejich porušení pak cestujícím hrozí pokuty v řádech až několika stovek korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.